Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Indiana Jones a císařova hrobka. Stop. Don't touch anything. Just stay close and keep your eyes open. Oh! What's the matter? It's just a snake. It's a long story. Tak, a já vás teda vítám u posledního dílu našeho Let's Play ze hry Indiana Jones a císařova hrobka. Dneska nás čeká opravdu velmi zajímavá archeologická práce uvnitř hrobky a spolu s tím nás samozřejmě čeká i velmi mnoho puzzlů a dalších zajímavých výzev, takže se máte rozhodně na co těšit, a to včetně ještě jednoho typu nového nepřítele, který je ale ze všech nepřátel, které jsme dosud poznali, rozhodně nejzajímavější a nejzábavnější. Hezky pomalu, vyskoč, šikovnej. Tak. Brně. Tak, to máme první výzvu, která nás tady čekala. Tak, na druhou budeme potřebovat náš věrný bičík. Tak, budeme se houpat. Houpy. Budeme se houpat a budeme se i zapalovat, protože zkrátka jednoduše plamenomety byly v době starověké Číny asi hodně v módě. Naštěstí je tady i tohleto. To mě strašně štve, že se nám vyměnila čutora zase za tu klasickou malou. Protože mít u sebe opravdu ten větší zásobník zdraví by se mi hodilo mnohem víc, než mít u sebe tenhle ten prd do stromovky. Tak. Super, takže tím máme za sebou i ohnivou výzvu. A poslední, co nás čeká, je elektrická výzva, která mi zaručeně sebrala z těchto tří začátečních výzev na začátku tohohle úplně nejvíc života. Ale teprve na to, co mi zabralo úplně nejvíc života z celé téhleté hry, na to se můžete teprve těšit, protože to nás čeká snad za chvíli. Tak, pomalu se otočit, tak. Detektory pohybu měli starý Číňani. Kdo by to byl do nich řekl? Tak. Super. Ufiky. Tak teď si vezmu lepku. Tak, výborně. Tak, poslední lepku. Tak, a pryč odsud. Výborně. Tak to by byla první část. Velmi složitá. Aha, já jdu na špatnou stranu. Nebo nejdu. Kam mám jít? Jo, dobrý, tamhle za ten válec. Takže to by bylo tohle. Zvládl jsem to na první pokus. Nice, Rohlík, nice. Tak, já si tady zase vezmu pečenk, protože ho budeme potřebovat. A i když není úplně tou nejlepší zbraní proti živým lidem. Logicky, protože to je zbraň, která je vytvořená především proti démonům a duchům, tak se hodí. A to už jen z toho důvodu, že když někoho prštíte, tak má kolem hlavy takový pěkný hvězdičky. Opět tady, pokud hrajete tuhle hru, což vám vřele doporučuji, je to opravdu velmi zábavná hra, tak vám doporučuji se vyhýbat vaší kolegyni. Protože tady funguje friendly fire. A tím pádem
to jsem zvědavý, co teď budeme dělat, když je spadlá v tom. Aha, ona může vyskočit, to je šikovná. To bych nezval. Takže ona se vůbec nestydí vás sundat. Takže bacha na to. Nicméně smrt těch dvou frajerů vyvolala tyhle ty démony zase. Vidíte, ona vás prostě nakope. Ještě vás za to seřve, že byste potom měli vyzkoušet její techniku boje mazlavý Fénix, nebo tak nějak se to jmenuje. Tak pojď. Takže pokud chcete, držte se od ní co nejdál, potom blbečku vyházejte pečengy, pak z toho vyleze tenhle blbeček, toho klidně můžete zmátit nebo po něm hodit znova ten pečeng, ono ho to snad zabije časem. To, že ho zabijete, poznáte ti díky tomu, že se vám otevřou tyhle dveře. Tak, ale já nepůjdu ještě dál, já si půjdu tamhle doplnit zdraví do té fontány, protože ta hra mě k tomu nepustila. A tady bude, jestli si pamatujete z minulého dílu, ten puzzle s tou pochodní. Jak jsme museli pomocí té pochodně zjišťovat, co kde je. Tak tady je něco na podobném principu. Akorát tady můžeme používat akorát to zrcadlo. Takže tady vidíte zeď a když to vypnu, tak tam prostě není. Vy slyšíte, že ano, něco se tam drtí, ale nic nevidíte, takže používejte své zrcadlo moudře. Tak dělej, pustně. Nepady! Dobře, wow, dobře já. Tak tohle bylo hodně těsný. Wow. Tak jako víte co, já jsem to měl celou dobu v plánu. To bylo vypočítaný. Tak tohle vůbec není infarktová situace, kde bez toho zrcadla vůbec nic nevidíte, ale máte se zhoupnout pomocí biče. Tak řeknu vám, že když jsem byl menší, tak bych vám tohleto v životě nedal, protože bych prostě furt padal. Furt bych měl pocit, že padám. Tak. A výborně. Můžu se já vrátit. Protože by se mi docela hodilo se vrátit znova proto. Pro zdravíčko. A trošku toho štěstíčka. Slečna se tam zase s někým hrubé. Takže předpokládám, že mám vytáhnout pečeng. A věřte mi, že opravdu budu potřebovat veškerý zdraví, co v čutoře mám. Protože až se dostaneme do podsvětí, tak to bude zábava. Za mnou nikdo není. Zkus mou techniku Jade Phoenix, ne schnilý Phoenix, nebo jaký to Phoenix jsem říkal. Je tady! Tady nikdo není. Víš, že bonzovat se nemá. Teď maminka neříkala, že se nesmí bonzovat. Že bonzáky nemá nikdo rád. No. Hele, zůstaň už ležet. Je nás na tebe přesila. Tak. Super. Hold on. We'll have to find another way around. Kai can't be far behind. We don't have time to find another way around. Fine. We'll do it the hard way. Tak jdeme na to. Zase to pro mě znamená někoho zmlátit. Jako klidně se tu stavíte jako do kupy, mě to nevadí, pro mě je to míní rán. Tak šups. To už je jeden sundanej. Evidentně je druhý. Tak ne no, tak je nejeden zatím. Hezky, jak ho zmlátí ještě v tom luftě, to je dobrý. Au. Sakra. Jsem si chtěl připsat achievement, že se zvládnul bitku bez toho, aniž bych dostal damage.
Ach jo, zomboni. To kolik vás tady je? Hej, vy žlutý přízraci. Tak, jeden žlutý přízrak už je sundaný. Teď sundat jenom ten, ty, co se skrývají tady v kamarádech zombících. Tak, to nebylo zrovna příjemný, ale dobrý, žijem. Tak. Jeď si tam s tím hraje ještě chvíli, ty, slečno. Hotovo. Indy, Indy, kam se s nám to zase propad? Ty se furt někam propadáš, člověče. Tak, pojď. Já o vás moc dobře vím. Au. Tak. Super, pojď ještě ty, vypust svýho žlutýho ducha. Nevím, jestli se mi ho povedlo trefit, ale uvidíme za chvíli. A tady právě přichází na scénu velmi zajímavý typ bojovníka, tamhle ten hliněnej. A jeho největší jako zábavnost je v tom, že ho prostě můžete takhle rozsekat de facto na kusy. A on si to musí nechat líbit. To jako při cestě zpátky ten... Ten blbinec nesejmul, jo. Ale teď jsem ho praštil. Hro, nerob si ze mě srandu. Tak. Zvonko hra. Tak, tady byste se mohli taky docela zaseknout. Mně taky chvíli trvalo, než jsem na to přišel, ale tady jsou takhle skrytý mosty. Nesnažte se to přeskočit, nejde to. Tak, a teď byla ta zvonkohra. Pokud nevíte, můžete si nechat tady takhle přehrát. Pokud ty zapomenete. Tak. A tu zacinkání spouštíte pravým myšítkem. Ne levým, jak by to dávalo smysl, ale levým. Tak. Takže tady zase se vyhnout. Zase na mostík, další mostík. Pokud si pamatujete hru Simon říká, nebo jste ji někdy v životě hráli, tak víte, o co jde. A teď to bylo tak, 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 že jo. Tak, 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 tak. Wow. Tohle byla docela vtipná melodie. Tak, znovu na most. Takže to bylo tak, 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 jo. Takže, tak, tak, tak a teď zase nevím. Takže znova. Teď nevím, jestli první prostřední, nebo jo, prostřední, jasný. Takže prostřední, dobrý. Takže šup, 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 šup. Tak a poslední zvonkohra, ta je lehká, tu si pamatuju od prvního průchodu. Hrou. Tak, výborně. Šupit to. Chesto. Tak tady jo, to je v podstatě odprostřed. Pořád doleva. Tím jsme si otevřeli dveře, abychom se mohli dostat, pokud se nepletu, k té nejotravnější části celé hry, u které jsem se zasek na 2 hodiny. Ale to nebylo tím, že bych byl já ten špatný, ale že prostě ta hra si vybrala dost nefér výhodu. Jo, je to přesně ono. Je to přesně tak, jak říkám. V téhle části totiž budeme... No, uvidíte sami.
ale vzhledem k tomu, jak je ta hra dělaná, tak prostě je to ta nejhorší pasáž a opravdu jsem se tady zdržel na 2 hodiny. Ah, Indiana Jones. If I had known the trouble you were capable of causing, I would have killed you in Prague. This time I will finish the job myself. Utíkejte, Jonesi, utíkejte! Utíkej, Jonesi, utíkej, utíkej, honí tě krtkotank divokej, divokej, honí tě krtkotank divokej. A Indiana Jones utíká, co může, a krtkotank ho chytit nemůže, nemůže. Krtkotank ho chytit nemůže. Takže by se nestažil. Prosím, prosím, necloň mi tolik ve výhledu. Prosím, prosím, ať se mi daří navazovat na sebe ty pohyby, jak se sluší a patří. Tak. První složitý úsek za náma. Vás bejvaj. Dva složitý úseky za náma, jeden zbejvaj. Super, poslední dvojskok. Je to tam, yes, máme to. Výborně, teď si jenom nesplíst bič s revolverem a správně to vypočítat. A je to, uf, výborně. Výborně, hotovo. Takže, teď už se jenom podíváme, jak krtkotank skončil. A my za nohou už je tahle ta noční můra už snad jednou provždy. Tak. A my se vydáme teďko do podsvětí. The legend is true after all. Too bad Mei Ying's not here to see this. There's no turning back now. Fortune and glory, here I come. Vítejte v čínském podsvětí, muhehehehe. Tak, super, přitom máme plnou, ta se bude hodit. Ta ještě přijde ke slovu. A teď budeme vraždit duchy a hliněný panáky. Nejdřív musíme sejmout toho modrýho šmejda. Au. Protože ten modrý šmejd vyvolává žlutý šmejdy. A ty žlutí šmejdi jsou dost jako nepraktický. Tak. My jsme ho zrušili, což je dobře. Teď musíme ty žlutý ještě sundat. To je prostě strašná sonda je tímhletím způsobem sundovat. Tak. Druhá challenge, která nás čeká v téhle části, jsou tyhle válce, které vyvolávají plošinky. A ti z vás, kteří to hrají a dostanou se přes krtkotank, tak klidně si pište pořadí těch válců, jak je zmáčknout a podobně. Proč? Výborně. Výborně. Tak to by byl druhý borec. Tak. Dobře. Tak. Šup, šup, šup. Výborně. Tak, teď to tady je. Jak to tady je? Tahle první. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Ne. Ne, ne, ne. Takže jednoznačně. Ne, potřebuji, aby se to zase spustilo všechno dolů. Takže tenhle bude předposlední, to je jasný.
pak tam bude ještě jeden. Takže v tom případě to bude takhle. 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 Vytáhnu si bičík. Na přeskakování. Tak. Další strážný. Proč zase následuješ toho? Já potřebuji, aby si následoval toho modrýho. Přestaň. Au, tohle nevypadá dobře. Čutora, ne čutora. Au. Cípni, děkuju. Já teď bych potřeboval jenom zahájit animaci, protože pak můžu s tím i klidně zdrhat. Výborně. Au. To sice bolelo, ale furt nic moc hroznýho. Tak, to je jeden. Možná i druhý. Super. Jedna. Dva. Bič. Tak, super. A poslední. Tref toho modrýho hlavně. Trefit toho... Tohohle jako není zase taková sranda. Nebo jako takový problém, ale toho modrýho trefit dvakrát za sebou je problém. Což se nám právě povedlo, takže už bychom měli být celkem v klidu. Tak teď to už jenom zasekat tohle. Sejmout jeho ducha. Pozdravuj. Tak a teď poslední. Wow. To je největší challenge, takže si rovnou vytáhnu bič. Ten jsem nechtěl, já jsem chtěl ten uprostřed. Protože to má být takhle. Takhle. Tenhle. Pak tamten a nakonec tenhle. Takže až se zase všechny zastaví, tak tomu dáme pokus, jestli se všechny udělají v tom přesném pořadí, co jsem chtěl. Takže ty... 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 A ty teda. V tomhle pořadí to potřebuju. Doskoč tam, prosím. Dobrý. Jo! Uf! Na poslední chvíli. Ale dali jsme to. Dobrý. Tak. A jsme v císařově paláci uvnitř podsvětí. Uf, tyjo, to bylo až moc těsný na mý nervy. Nicméně pokud sledujete tuhle sérii s napětím a bojíte se, co se bude dít dál, tak už se připravte, posaďte se na okraji sedačky, připravte si ten váš popcorn, či co to jíte, nebo si začněte už pomalu, ale jistě okusovat nehty, protože se blíží naše závěrečné střetnutí, poslední pasáž, která nám brání v setkání se s čínským císařem. Je tahle ta část s těma zneviditelnícíma se kamenama. Takže opravdu už tam budem. A vy se máte rozhodně na co těšit.
tamhle ten kámen, tyjo, já jsem myslel, že ten prostřední. Tak, tenhle kámen. To je strašně těžký na soustředění. Ono se to možná nezná, jakože to je lehký, ale... Vymýšlet toto je teda... Tak, a poslední plošina... je tady. Super, výborně. Tak pojď. Naštěstí jako to ovládání tady neovládáte jakoby přímo, ale jenom de facto běháte právě po těch čtvercích, což je velmi, velmi příjemný už jen z toho důvodu, že to ovládání není vždycky úplně nejpřesnější. Tak, tady si doplníme čutoru a zdraví. A pro všechny sběratele předmětů, tak na stolečku naproti najdete další artefakt. Tak, který si potom můžete prohlížet v knihovničce. Qin Shi Huangdi, the first emperor of China. Looks pretty good, all things considered. I don't think you'll be needing this. Did you really think that a common thief would be allowed to leave the crypt with the dragon's heart? Only a true servant of Kong Tian can wield its awesome power! At last, the power of the first emperor is mine! Ale Indy nikdy neutíká bez boje. A navíc tyhle ty hliněný pány je ho strašně baví mlátit. Tak. Výborně. Super, hotovo. A teď nás čeká ten nejtěžší boss fight v uvozovkách. I thought you were dead. I nearly was until you showed up. I guess that makes us even. Where is Kai? Outside. He's getting stronger every second. If we don't stop him now, we never will. Let's go. Where did he go? Jdeme porazit tady kamaráda, což jako vzhledem k tomu, čím jsme si za celou hru prošli, tak opravdu není sebe menší problém, protože vaším úkolem je v podstatě ho pětkrát trefit tím pačengem, po každý chci ho nabít tady v té svatyni. Teď nevím, jestli jsem ho trefil nebo ne. Jo, asi jo. A jako po případě se občas vyhnout nějaký z těch jeho nástrah, jo, takže v podstatě v pohodě. Tak.
Nejtěžší je, no, jako kdyby vás tady schodil, tak vás to pravděpodobně naštve. Ale opravdu nejhorší pasáž z celé hry byla rozhodně s tím krtkotankem, která byla absolutně mimo. Prostě ta do té hry podle mě v žádným... Indy, the heart! It's the source of its power! Prostě ta pasáž s tím krtkotankem v té hře byla absolutně nefér a zatím si stojí. Nicméně nás už čeká jenom jeden zásah, respektive dva. What's happening? The souls of the Emperor's victims, they've come for their revenge. Let's get out of here. Follow me. And we barely got out before it all collapsed. That's an incredible story. Not that I have anything to show for it. You have the undying gratitude of the Chinese people. I'd rather have the gratitude of one person in particular. That sounds like fun. But I can't. Kai may be gone, but the tendrils of the Black Dragon still remain. I have much work to do. But it can wait until tomorrow. Tak a to je z dnešního Let's Playa a i ze série Indiana Jones a císařová hrobka všechno. Já doufám, že se vám líbila. Mějte se krásně, skladejte básně a nechť vás provází síla.